Teď už umíme určit oxidační čísla. No a pojďme se podívat na pravidla pro takzvané binární sloučeniny, což jsou oxidy. Binární sloučeniny znamená, že je to vlastně sloučenina ze dvou prvků. Oxidy jsou nejznámější, ale existují další, jako jsou třeba halogenidy, to znamená, že je tam halogen a nějaký další prvek. A někdy mezi ty binární sloučení, když to není jako správně, se řadí taktéž takzvané hydroxidy, ale můžou to být třeba kyanidy. Tam už je teda ještě jeden prvek navíc, ale mají stejná pravidla, takže je tady budeme používat. A jak zní pravidla pro určení názvů ze vzorců? Celý název se skládá z jednoho podstatného a z jednoho přídavného jména. Podstatné jméno má u binárních sloučenin koncovku ID, označuje anion. To je vždycky ten prvek, který má větší elektronegativitu v té sloučenině. A přídavné jméno označuje kation se specifickou koncovkou podle oxidačního čísla právě tohoto kationu. Oxidační čísla už umíte určit. A proto vlastně, když určíte oxidační číslo, tak se k tomu ještě musíte naučit koncovku správnou, které tomuto oxidačnímu číslu přísluší. Tady máte před sebou tu tabulku a vidíte, že když bude mít nějaký prvek oxidační stav plus 1, tak bude mít koncovku ni. Příkladem je třeba sodík, kdy se vlastně oddělá ta koncovka ík, máte jenom ten kořen slova sodík, sod, a přidáme k tomu koncovku ni, takže potom ten kation se bude nazývat sodný. No a dále ta básnička, nebo prostě ty koncovky pokračují jako ni, natý, itý, ičitý. Pro pětku máme dvě koncovky ičný, ečný, potom ový, istý, ičelý. No a tohle je vaším úkolem se naučit naspaměť, protože bez toho, aniž byste to znali, nebudete schopni určit název nějaké sloučeniny. Tak, já jsem si tady nakreslila nějaké příklady. A pojďme si určit tedy oxidační čísla, ale už následně i ty názvy. První mám nějaký oxid a to poznáte podle toho, že tam je kyslík. To znamená, vždycky se to jmenuje oxidou. Podstatné jméno je oxid, protože kyslík má větší elektronegativitu než chlor. No a my známe podle pravidel, že kyslík má oxidační stav minus 2. No a teďka kolik náleží tedy chloru? Tak chlor má tedy, máme dva atomy chloru, to znamená, vychází nám tady plus jednička na chlor. A proto název tohoto oxidu bude oxid, chlor, vezmeme celý název prvku a přidáme koncovku, která přísluší oxidačnímu číslu 1, a to je ni. Správný název této sloučeniny je oxid chlorný. Po druhé, už máme sice taky chlor, ale tentokrát tady chlor má větší elektronegativitu, proto vlastně chlor bude s tou koncovkou ID jako anion. A pokud je chlor aniontem, tak má oxidační stav minus 1. Takže se to bude jmenovat chlor a koncovku bude mít ID. Vidíte? To jsou ty rozdíly. Jo? To znamená, koncovka ID znamená anion u nějaké binární sloučeniny, nebo u nějaké jednoduché sloučeniny. S tím, co ni, znamená, že tam je to ten prvek v oxidačním stavu kladném. Už to vám vlastně jednoduše pomůže třeba rozeznat ten rozdíl i v tom názvu. Tak, no a teďka sodík má tedy plus jedničku, to víme, je v první A skupině, takže musí být plus jedničku. Dohromady tato sloučenina musí mít celkový náboj 0. Takže to bude chlorid sod a koncovka ni. Tak. A tady bych ráda vás naučila takovou vychytávku. Protože když se kouknete, tak tady máme různé, máme tady už potom síru třeba jako anion, tady budeme mít vodík, tady brom, tady později bude třeba dusík nebo selen. A teďka jaká oxidační čísla přísluší těmhletěm aniontům? Protože jsme se naučili třeba naspamět prostě ty halogeny nebo ty oxidy, ale oni můžou být trošku těžší. No a teďka koukněte se do periodické tabulky. Koukněte se na kyslík, kde vlastně je v pravé části tabulky, tady vlastně je v šesté skupině nebo v 16. skupině. No a to znamená, že když se kouknete na to, kolik mu chybí míst do následujícího vzácného plynu, jako kdyby do konce toho řádku, do konce periody, tak to je jeho to nejnižší možné oxidační číslo. Čili když je kyslík, když mu chybí dvě místa do následujícího vzácného plynu, čili takzvaně dva elektrony, tak to znamená, že má oxidační stav minus 2 typicky. No a když se kouknete třeba na něco takového více exotického, třeba koukněme se na arzen, tak arzen mu chybí vlastně tři
elektrony. To znamená, chybí mu ještě jakoby tři další prvky nebo tři místa do toho konce periody. To znamená, že jeho oxidační stav záporný bude minus 3. A takhle si to jenom zkontrolujte, když víte, že chlor, tomu chybí jedno místo, tak skutečně chlor má oxidační stav minus 1. A takhle s tím u těch aniontů můžete prakticky pracovat. Pojďme tedy dál na určení názvu. Máme znova oxid, ten má minus 2. No a teďka můžeme použít takzvané křížové pravidlo. Křížové pravidlo tedy říká, že když vidíte tady, jak si máme tu dvojku, oxidační stav minus 2, tak tady ta sedmička pravděpodobně je tedy i tady. To znamená, toto je takzvané křížové pravidlo. Můžeme ho tímhle způsobem použít. A můžeme to samozřejmě ale i dopočítat na základě toho, že celá molekula má potom oxidační stav 0, nebo celkový náboj 0, omlouvám se. Takže 7x minus 2 je minus 14. A kolik bude tedy 14 plus 2x plus 7? Takže opravdu to sedí a tady přesně funguje to křížové pravidlo. Všimněte si, že to tady platilo i u těch předchozích. A to tak bude vždycky. Takže tento název už jednoduše napíšeme jako oxid chlor. A pro plus sedmičku máme koncovku istý. To znamená, koncovka bude istý, celkový název oxid chloristý. Tak a tentokrát máme tady nějaký jiný anion. A to je síra. No a je to anion, protože síra má určitě větší elektronegativitu než stříbro. Proto musí být v záporném oxidačním čísle. No a síra je stejně jako kyslík ve stejné skupině. Proto bude mít typicky stejné oxidační číslo záporné. Tedy je to minus 2. No a teďka se tady kouknu, 2 je sem, takže tady nemám nic, to znamená, je to jednička. Takže stříbro typicky má oxidační stav plus 1 a žádné jiné. To je spíš taková výjimka, to znamená, tady si to prosím pamatujte. Je to sice v první B skupině, ale pořád stříbro v jiném oxidačním čísle než plus jedničce nenajdete. Celý název potom u síry, takže není to nějaký syrit nebo něco takového, ale použijeme latinský název prvku síry, což je sulfur, takže sulf a koncovka ID, takže je to sulfit, stříbrný. Stříbro a dáme koncovku ny. Tak a tady máme zase oxid, to znamená je to O, takže oxid minus dvojka, 3x minus 2 je minus 6, síru máme jenom jednu, proto musí mít plus 6 oxidační číslo a je to tedy oxid sírový. Tak. No a teď se koukněme, vyberu si ještě tady dva příklady, to znamená vezmu si tenhle a tenhle. A vaším úkolem bude si určit názvy u těch ostatních. Pokud se chcete zkontrolovat samozřejmě a nejste si jistí, jestli jste ho určili dobře, napište mi to dolů do komentářů a já se na to podívám. To znamená, ještě určíme tento. A to je ten specifický příklad takzvaných hydroxidů. Takže tato skupina OH je hydroxid. No a pamatujte si, ono se to dá samozřejmě odvodit, protože kyslík je minus 2, vodík je plus 1, takže celkový náboj této skupiny je minus 1. Jo, takže ono se to už potom prakticky používá, že si pamatujete, že hydroxidy mají minus 1, ale dá se to samozřejmě krásně odvodit přímo z těch našich znalostí, jak se určují oxidační čísla. No a teďka, když tedy máme 3x minus 1 je minus 3, tak pro hliník tedy máme oxidační stav plus 3. Název tohoto hydroxidu je tedy hydroxid a u hliníku tedy je to hlinitý, protože je to koncovka itý. Hydroxid hlinitý. Na poslední sloučeninou je velmi prudký jed, kterého stačí opravdu jenom pár miligramů takových pár zrníček, které voní po mandlích. Je to triviálně ciankály a jeho systematický název je takový, že vlastně si představte, toto je jakoby speciální anion, jmenuje se kyanid. Takže CN je kyanid a ten má taktéž oxidační číslo dohromady minus 1. Tím pádem na draslíku musíme mít plus 1, což také odpovídá tomu, že je v první A skupině a jmenuje se tedy kyanid draselný. To je zvláštní, protože draslík, takže musíte k tomu přidat, tady vlastně je to tedy koncovka ný, normálně je to draslík, ale tady se vkládá teda to L. Jo, to znamená, pokud třeba byste nebyli původem jako Češi, tak pro Čechy tohle to je úplně normální, jako prostě jim to takhle jde
vyslovit jednoduše, ale když jako čeština není váš původní jazyk, tak samozřejmě jenom ať víte, že se tady vkládá ještě tady to L. Takže draslík je název prvku, ale dras, potom L a na konci až vidíme tu koncovku ný, který odpovídá plus jedničce. Zbytek si tedy zkuste teďka sami, abyste si určili správný název těchto binárních sloučenin. Zkusme si teďka určit z názvu jeho vzorec. Tak to znamená, zkusíme to tedy naopak, než jsme to dodělali teďka v tomto předchozím cvičení. No a já mám první hydrid hořečnatý. Tak, koukněte se na to. To znamená, tady mám první podstatné jméno. Tady mám přídavné jméno. To je všechno, co jsme si zatím říkali. Další věc je, že když to má tady tu koncovku ID, tak to je ten anion. A tady máme koncovku na T, která potom odpovídá nějakému oxidačnímu číslu. A tohle je vždycky to, na co se máte kouknout, když budete určovat vzorec z jeho názvu. Tak, to znamená hydrid, je od vlastně latinského slova hydrogenium, to znamená je to vodík. Takže je to ten vodík s oxidačním stavem minus 1. Hořčík, je to také zase zvláštní, podobně jak s tím draslíkem, tak vlastně hořečnatý hořčík je normálně prvek, název prvku, ale musíme tady vložit právě to eč, to znamená hořečnatý. Hořčík je Mg, latinský magnézium, a teďka je ný natý, to je plus dvojka. Tak. A použijeme křížové pravidlo, které se výborně právě hodí pro určování názvu. Tady je dvojka, takže dvojku napíšeme sem. Jedničku bych mohla napsat tady, ale pamatujte si, že pokud je tam jednička, tak ji nepíšeme. Já to znamená, je tam jeden, ale nepíšeme ji vůbec. Správný vzorec, tedy hydridu hořečnatého, je MgH2. Nitrit zlatitý. Tak, nitrit je zase podstatné, tady máme přídavné jméno, koncovka IT, ID. Nitrit je od nitrogenium, to znamená, je to dusík, takže aniontem je dusík. A dusík je v páté skupině, chybí mu 3 místa do konce periody, to znamená, jeho oxidační číslo záporné je minus 3. Takže minus 3, zlato je Au a koncovka IT znamená plus 3. Takže trojku bych napsala sem a trojku tady, jako podle křížového pravidla. Ale tím, že jsou dvě stejné, tak vlastně jim můžeme takzvaně pokrátit. A správný vzorec bude tedy AUN. Oxid dusičný. Oxid dusičný má tedy zase podstatné, přídavné, ičný, id. Kyslík v oxidačním stavě minus 2, to je oxid. Dusík je tady v oxidačním stavu plus 5, protože je to ičný. Pardon, plus 5 takto, římsky. 5 sem a 2 sem do kříže. Správný tedy vzorec oxidu dusičného je N2O5. No a když si zkusíme třeba naopak, když si napíšu, dáme si třeba oxid selenový, tak zase, už vidíme, SE bude jako první, protože to je ten kation, který bude mít oxidační číslo a má ho 6 plus 6. Oxid je kyslík v oxidačním stavu minus 2. A teďka dvojka jde sem do kříže, to znamená k selenu, a 6 jde sem k kyslíku. Jenomže to je dvojka a 6. A tedy, když tam máme čísla, která mají ještě nějaký společný dělitel, tak je prostě tím vydělíme. A tady je to dvojka. Takže nebude tady dvojka, ale dáme sem jedničku. Tady ty je podílíme dvojkou, je to trojka. A správný vzorec oxidu selenového je SeO3. A toto jsou pravidla pro určování názvů. Zkuste si otevřít jakoukoliv chemickou učebnici, najděte si názvy oxidů v nějaké kapitole a zkuste si z nich vytvořit vzorce. Není to těžké, je to mnohem jednodušší podle mě, než když se určuje opačně, takže sami uvidíte, protože většinou máte prostě všechno konkrétně, jestli tohle už vidíte, tak to tam máte napsané.